chtěl Páča dnes udělat túru. To je malý rosutec, pravděpodobně zeptáme se mamky. Malý rosutec a tamto za tým je velký rosutec, ale už to není moc vidět. Skončili jsme v Saláši. Salášníko. Takže malý rosutec pravděpodobně. Velký rosutec, to půjdeme okolo. Toto je slovenská typická dědina. Moravská. Na juhu. Tam je rozsutec.